festivalu Fašanku v roce 1987. Tady bych chtěl zase vzpomenout takovou paričku, že tanec Počavle zase stál při zakládání Uherskohorodského muzea. Protože když se v roce 1894 konala výstavka krojová v Uherském Brodě, která pak to bylo v rámci národnického hnutí, které pak vedlo ke vzniku muzea, tak tam právě vystupovali straněští počavláři. A já jsem našel v zápisu takovou repliku, že jak se dohadovali ty pořadatelé, jestli mají zaplatit jako útratu nebo honorář, tak mysleli, že lepší bude, jako, když jim zaplatí útratu a pak hořce litovali. Takže ten tanec Počavle je prastarý, je opředený různými mýty. Jeho takovým základním atributem je kolo. A ta rekvizita, když je skutečná šavle, dneska je to jedna hryška šavle dřevěná. Proto, aby se ten tanec mohl tančit v tom sepěti, je potřeba, aby lidi měli stejný cíl, aby měli stejný rytmus, aby měli stejné nějaké chvění srdce. No a já bych chtěl, aby to společné chvění srdce, to sepětí prostoupilo i toto společnost, aby jsme se ze v té bezdráhy cítili všichni dobře. Ještě bych chtěl říci, že během toho našeho festivalu tady vystoupilo už přes 150 souborů, přes polních, nepočítám ty domácí, z různých zemí. Například Patrik jezdí sem už od vlastně založení, jako každý rok je zastupitel vlastně francouzské polkovní veřejnosti a stal se stranářským gazdou. A letos máme možnost přivítat zástupce z Valašska, valašský vojvoda, je tady. Ano. Soubor Otava, což je v překladu něco jako druhá tráva. Jako my, co to je Otava ve stráně, víme. My to jsme to totiž kosili, nebo jsme na tom chodili pásat. Jako dobrý, tak je druhá. Otava je pro nás stejný známý pojem, takže stejně to nemuseli vysvětlovat. Jako samozřejmě vrsta folkloru, kterou vy tam pořádáte, jakože, tak to je fantastické. Takže to jsou zástupci slovenského folkloru. No a posledním dnešním hostem je soubor Půčík z Brna. Do něhož se setkávají jak čeští, tak slovenští studenti a prezentují folklory i Slovenska, i Moravy. Takže tady máme to zástupce. Samozřejmě my dneska můžeme spatřit ve dvou typech programů. Ten první proběhne od 13 hodin na tom veřejné prostranství. V 17 hodin potom vystoupí na scéně kulturního domu. Jinak ta naše programová struktura toho Fašanku je velice bohatá. Včera jsme měli program, který byl věnován velké legendě straňanského folkloru vlastně Gricové. Dneska tady dáváme prostor hostům a samozřejmě i našim fašančářům, který dneska zatančí společně. V pondělí bude zajímavá folklorní filmotéka, kterou připravuje v podstatě dlouhou dobu Muzeum Jana Poseka v Uherském Brodě. Je to věc velmi záslužná a hodnotná. Na úterý jsou ty tradiční obchůzky. My jsme schválně ten festival o 3 dny předsunuli, aby jsme tu původní jako podobu té obchůzky jako nesmazali nějakým způsobem. Takže přátelé, cítíte se tady jako doma. A ještě takovým krásným fašančářským přípitkem je, máte všichni štamplu, já nemám. Takže připravte se a jak zavelím, tak se napijeme. Šable hore! Takže nazdar tohoto festivalu. A protože tady máme samozřejmě velmi nadějnou zpěvačku, která pokračuje v tradici vlasti Gricové, Natálku Bruščíkovou, tak bychom chtěli nějaký písňový bonbonek ze strany Natálka, jo?
Můžeš. Vítám, tady se můžete občerstvit a určitě budete mít, já doufám, krásný sobotní den. Takže ještě jednou děkujeme, že jste přišli.